Ano, a pánové, je-li vám 15, již po sedmé, blížíte se do věku, který je podobný zde našemu Mirkovi zemskému radovi. Tohle 7x 15 je víc, než je měl. Tak 5x 15 to stačí. No. Já to pál, to je taky dost. Já to pál tak jako od boku. Ale ono nejde o to, my máme rádi starý lidi, že jo? Zvířata. Podporujeme starý lidi. Vlastně i jim pomáháme. Přes vykecál. Jsi zase nevzal plenu. Ale mám škrtící krouže. Je. Mirku, Mirku, vy tady máš toužičku, pošlu. No jo, no tak 75, to není jako úplně zase. Tak málo na to, aby si nemohl, ty mi občas zase možná nechat dlouží. Je to hezký od kluků, že měl, to je taková, jako vlastně taková... No, pomáhají prostě starším seniorům a já jsem za to rád, že mě vzali mezi sebe. Ano, a vlastně vůbec nikdy mi rád, že mě trochu šikanujou. Jako. No, ale právě proto my jsme těkuji, tomu jsme tě vzali mezi sebe. Počkej, já to by hodně půl. No vidíš, to je to. Potužník senior! I'm gonna go get some.